přednáška, která teďka bude následovat, se jmenuje Jak dnes bojovat proti rasismu, bude mluvit člen socialistické solidarity Jan Majíček. A předtím, než ta přednáška začne, tak bych chtěla jenom říct, že my teď zakládáme iniciativu proti rasismu a fašismu. Máme tady zakladající prohlášení, které vám potom roznesu. Můžete si ho přečíst, a když by vás zaujalo, tak tady máme podpisový arch. Můžete se pak podepsat pod to prohlášení, udělalo by nám to velkou radost. Tím z nás bude tím efektivnější, bude boj proti rasismu a fašismu samozřejmě. Takže díky všem, že jste přišli. A ta přednáška bude trvat asi 20 minut, potom bude následovat diskuze, takže si připravujte postupně dotazy, určitě budeme za všechny moc rádi. Tak, děkuji za slovo, moje jméno je Majíček, jak bylo řečeno, a já se pokusím v těch 20 minutách zhruba udělat takový letem světem k současnému rasismu a fašismu. Tak, na začátku bych rád udělal takový stručný přehled o tom, jaké organizace a strany krajní pravice teď existují. A ten seznam nemůže být kompletní, protože to bych jenom vyjmenovával a popisoval jednotlivé organizace. V Evropě navíc jenom, takže se omlouvám za určitý jako výsek, jako best of, ale má to nějakou svoji logiku, protože to jsou často organizace, které slouží jako inspirace pro české rasisty nebo neonacisty a podle toho jak kdy a jak kde. Tak, začneme ve Francii. Ve Francii asi máme dva takový hlavní proponenty krajní pravice, a to je Eric Zemmour s Racontet a Marine Le Penová. Zemmour se dostal do povědomí širší veřejnosti díky své kandidatuře v prezidentských volbách. Jinak v prostředí Francie je poměrně známý, protože je to taková postava, která vyvolává kontroverze, a v dnešním mediálním světě, kdy média hodně hrajou na ty clickbaity, tak ho rádi zvali, protože on měl takové ty skvělé nekorektní výroky o tom, že úpadek klasického mužství, že bychom měli rozlišovat mezi naší a cizí kulturou, a plus mluvil o těch nižších kulturách jako o něčem, co škodí jako Francii, že jí to oslabuje a tak dále, což byly všechno samozřejmě výroky, které budily kontroverze a polemiku, ale tím se prostě Zemmour stal takovou jako postavou, měl prostor v Figaro třeba v takovém konzervativním deníku, kde pravidelně psal sloupky a pravidelně byl zván do různých pořadů. A relativně velkou podporu měl prezidentský voleb, ale zůstal jako daleko za tou hlavní dvojicí, takže tam žádný velký úspěch nebyl ani v parlamentních volbách, potom se to neprojevilo, nicméně jeho kampaň logicky posilovala různé jako rasistické, xenofobní nálady ve francouzské společnosti. Mnohem závažnější, a Zemmour je teda tady chlapík dole, on se prezentoval tak státnicky samozřejmě, všichni měli trikolor i na Champs-Élysées jako velké podium měl s pozadím a Eiffelovky a vypadal tak jako, že je pro tu Francii důležitý a tak. Ale to je vlastně takový jako rys, který vlastně sdílí celá ta francouzská krajní pravice, včetně Marine Le Penové a Marine Le Penové nově tedy organizace nebo ze strany, která se jmenuje Národní shromáždění, původně Front National nebo Národní fronta, kdysi otevřeně fašistická organizace založená jejím otcem, postupně stále snažící se otupit a oslabit ten osten nebo tuto mediální prezentaci jako opravdu jako ostře fašistická organizace, a která dneska je jako z jednou významných bohužel politických sil a těží z velké frustrace například teď po stávkovém hnutí, kdy bylo spousta demonstrací a radikální organizace byla v ulicích a organizovala a protestovala, ale prostě stávkové hnutí do značné míry bylo oslabeno a nepodařilo se zabránit té důchodové reformě, tak okamžitě všechna ta frustrace šla Marine Le Penové a jejímu hnutí, takže posílala v těle těch volbách. Marine Le Penová je důležitá taky, protože Tomio Okamura
náš jako domácí rasista, tak, tak je samozřejmě jako její velký kamarád a společně sdílí ty, tu evropskou stranu. Přesuneme se do Itálie. V Itálii je situace ještě možná o něco horší z našeho pohledu, protože kromě Matea Salviniho z Ligy, kdysi Severu, dneska už jenom Ligy, což je organizace, která vznikla jako konglomerát různých regionálních, nacionálních stran, tak byla třeba Liga Benátská, Liga Lombardie a tak dále, tak z tohohle slepence se v podstatě stala potom Liga původně Severu, protože měli hlavní svou voličskou a organizační základnu na Severu, nicméně dneska už prakticky působí po celé Itálii, tak Salvini, tak rozšířil své působení, dokonce se ocitl ve vládě té tzv. Národní jednoty, to byla vláda, která byla instalovaná z Bruselu trochu, aby tzv. Zachránila Itálii před bankrotem a před řeckým scénářem před pár lety. Nicméně Liga se v ní poměrně etablovala, vlastně rozšířila svůj vliv, což a potkala se v této vládě Liga s Giorgio Meloniovou z Bratrů Itálie, což je naše druhá nejvýznamnější krajní pravicová formace v Itálii. A Giorgia Meloniová, jak víte, je dneska premiérka Itálie, což zničí vlastně jako jednu z nejvýše postavených krajně pravicových političek vůbec, společně s Viktorem Orbánem teda. A Giorgia Meloniová sama pochází z otevřeně fašistického prostředí, z Národně sociálního hnutí, které jehož byla členem v mládí, což byla nástupnická organizace fašistických organizací, které vznikly po konci druhé světové války, které byly marginalizovány samozřejmě díky tomu, jak druhá světová válka dopadla. Nicméně ta tradice se tam stále udržuje. A my jsme mohli vidět v českých médiích, že se diskutovalo o tom, jak to s tou Meloniovou je, a někteří politici a měli takový omluvný komentáře na to, že vlastně ona taková fašistka není, nebo není tak nebezpečná fašistka, že je to vlastně taková jako sympatická fašistka. Ale to pozadí politický a to prostředí, ze kterého vychází, je naprosto nepochybný, to znamená, že tady nemůžeme mít vůbec problémy jako s tím identifikovat, jaký je ten směr. Jo, k tomu, jakou povahu má dnešní krajní pravice, se ještě dostaneme, protože to prostě je trošku složitější. Nicméně, pojďme blíž a dostáváme se do Německa. Německo logicky pro nás velmi politicky důležitý. Zde bych rád zmínil dvě organizace, dvě strany, které jsou na té krajní pravici asi nejdůležitější. Začnu od spoda, to je Frank Franz, je předseda Národně demokratické strany, dneska vystupující pod názvem Heimat, neboli Vlast, nebo Otčina, Domovina, to je to překládat. To je tamhle ten dole, takový jako fešák nagelovaný. NPD byla otevřeně neonacistická strana, která měla mezi svýma členama jako neonacisty, jak je dobře známé, jako nařachaný, vyholený prostě bitkaře, kteří neváhali napadat lidi na ulicích, kteří jsou vyšetřovaní z mnoha jako rasistických vražd a útoků. A NPD je vlastně na jako hodně velkém okraji a politického spektra, nicméně pořád si drží určitou subkulturu různých klubů, hospod, neformálních struktur, ze kterých jako rekrutujou další svoje stoupence. Zejména těch tak běžně dívá přes různé sportovní aktivity, to znamená různé jako zápasy, prostě takzvané sebeobrany, které potom využívají právě v napadání lidí na ulicích, ať už se to týká přistěhovalců nebo lidí z politické levice. Tak bohužel na mainstreamové politice existuje strana, která se jmenuje Alternativa pro Německo, jejíž představitelé Alice Weidel a Björn Höcke jsou v současné době popotahovaný, respektive Höcke je čelí soudnímu procesu, protože na svých volebních plakátech použil heslo, které používala SA,
který je zakázaný v Německu, právě protože ho používali nacisti ve 30. letech, to znamená vše pro Německo. A tak ten člověk soudního procesu, jinak je to velmi zdatný rétor a pravicový populista, který neváhá vždycky tak jako pomrkávat jako všechno pro Německo. Jeho kolegyně, místopředsedkyně teda Stanley Weidlová, tak ta teď v současné době čelí skandálu, protože odmítla se účastnit oslav konce druhé světové války s tím, že řekla, že se nebude účastnit oslav, které jsou oslavou porážky Německa. Za opět takový, ne že by se přihlásila k třetí říši úplně, ale je takový to mrk, jako přeci víme, jako kdo vám týká v Německu a tak dále. Takže to znamená AfD, původně je to vlastně strana, která vznikla jako velmi neoliberální anti-euro strana, která byla proti přerozdělování peněz v rámci Evropské unie. A říkalo se jich taky strana univerzitních profesorů nebo učitelů, protože svůj základnu měla právě mezi touhletou střední třídou, což konec konců je poměrně typický pro krajně pravicové strany. Ale postupně se stále víc a víc posouvá doprava a ještě z ní prostě otevřeně antiimigrantská, rasistická, xenofobní strana, která pomrkává právě těma náznakama jako k otevřený tradici s nacismem. No, nemůžeme vynechat Rakousko a na další naše sousedy. A vy si určitě, možná si někteří z vás vybaví Jörg Haider byl asi nejvýznamnější postavou konce 90. a začátku 0. let v krajní pravice, korutanský hejtman, proslulý prostě v tom, že chodil v těch tradičních kožených kalhotách a skončil tak, jak si zasloužil na to, když jel z jednoho divokého večírku svým super nabušeným sportákem, tak to neustál a nabořil a bylo po něm. Takže v tomhle ohledu v pořádku a bohužel ta strana nezanikla a pokračuje dál. A Hans Christian Strache, ten sympatiák s tím křížem tam nahoře, tak byl nástupce, kterému se podařilo svobodné v Rakousku nebo FPÖ resuscitovat a dát jim novou dynamiku. Bohužel Strache v roce 2019 byl zachycen na skrytém videu na Ibize, kde mu nějaká ruská podnikatelka nabízela určitý obnos peněz a on jim za to sliboval různé výhody, včetně toho, že tam hovořil o omezování médií. Po tomhle tom skandálu, který vyplynul takhle jako na povrch, tak Strache musel odstoupit, vyvolalo to vládní krizi, protože svobodní byli tenkrát v koaliční vládě s lidovou stranou a po všech peripetích nakonec Strachovo nahradil Kikl, tady tématem. On sice vypadá trošku jako ostumlý budulínek, ale vůbec to není pravda, je to jako opět jako velmi schopný organizátor a politický rétor. Jejich politika, jejich rétorika je vlastně postavená stále na tom samým, na odmítání imigrace. Byli velmi aktivní v covidové době, to znamená, byla samozřejmě proti všem uzávěrám, proti očkování. Sám Kikl sdílel hoaxy a prostě dezinformace z toho očkování a to jim samozřejmě opět pomohlo nastartovat politickou kariéru a oni jsou velmi výraznou politickou silou v rakouské politice. Tak, naši nejbližší sousedi historicky Slováci. Na Slovensku v dnešní době máme takové tři krajně pravicové strany. Nejstarší, nejklasičtější a asi nejznámější kvůli výrokům jejího bývalého předsedy je SNS, neboli Slovenská národní strana, a její předsedou je dneska Andrej Danko, tamhle nahoře. Andrej Danko i Jan Slota, což byl jeho předchůdce, sdílí takovou schopnost, a to je schopnost blábolení. To není jakoby nějaký odsudek, to je skutečnost, které se smějí i všichni, jako i Slováci prostě, kteří nejsou třeba nějak politicky vyhranění, protože oba dva tyhle předsedové formulují své věci tak, že jim úplně nerozumíte. Jan Slota většinou v opilosti a měl takovou slavnou scénu, kdy byl zachycen v hospodě, kdy ve velmi podnapilém stavu
a vyhrožoval, že nasedne na tanky a pojedou do Budapešti a zpomalí Budapešť se zemí. A čemuž se prostě do dneška jako baví celé Slovensko. A Andrej Danko se nedá moc napodobit, takže já vám doporučuji, když budete mít chvilku, dejte si do YouTube Best of Andrej Danko a uvidíte, co je to zač. SNS se dneska drží asi na 2% v těch volbách, takže pravděpodobně se nedostanou do parlamentu slovenského, ale je dobré zmínit, neboť svoji politickou stopu na tom Slovensku zanechali a vlastně ještě zanechávají stále. Tak dole dva obrázky, to byla asi jako největší výzva, která v jeden čas Slovensko sužovala, a to byla Lidová strana Naše Slovensko s Marianem Kotlebou jako jejím vůdcem. Na vaší levé straně tak vidíte Marian Kotlebu na začátku jeho kariéry, i mladý, pohledný, v gardistické uniformě, to znamená přímý odkaz jako na slovenský fašistický stát. A byly to otevřeně neonacistická strana, která se právě tomu válečnému státu hlásila. A dnes už je z něj takový strýko, který si tak jako u sebe krmí králíky. A LSNS je v podstatě taky na hranici toho, že se asi nedostane do sněmovny. Ano, ale právě, jak se tady připomenu, byl to Banskobystrický župan, neboli hejtman kraje Banskobystrického. No, jenže, LSNS se nám kromě teda tady svého předsedy dala ještě jedno, a to je Hnutí republika, tamhle nahoře, což je v podstatě frakce, která se odštípla od Lidové strany Naše Slovensko, a z těch jako nácku, který chodili v těch zelených trikách, tak se stali takový uhlazení kluci, kteří jako mají ty obleky. Tohle je Milan Uhlík, teda předseda strany Republika. A tenhle ten chlapík, jako, a to je na té krajní pravici obzvláště pikantní a zároveň typický, je, že oni se s nějakou pravdou a kontinuitou jako vůbec neobtěžují. Protože před pár lety, když byla debata televizní, tak se ho moderátoři ptali, jako tam se dělo několik těch politiků a všichni říkali, ano, holokaust byl hrůza, špatné, ano, všechno bylo špatné. A jestli se tady Uhlíka, jako jestli jako taky odsudil holokaust, tak on řekl, já nejsem historik, já nevím, jak to bylo. Jsou na to různé názory, jo, jasně, na holokaust jsou různé názory, samozřejmě. A dneska je to antifašista, jo, prostě jako neuvěřitelná věc. Zatímco před pár lety měli příspěvky na sociálních médiích, kde říkali, že partizáni, kteří bojovali proti slovenskému štátu, byli teroristi a prostě jako zbabile prostě útočili ze zálohy, tak jako dneska tam najdete příspěvky, ano, hlásíme se k tradici slovenského národního povstání, jo, hrdinové partizáni. Jak je to možné, jako takhle je to prostě možný, jako úplně šílené. No, jsme zpátky doma. Tak tady máme tři takové základní organizace, SPD samozřejmě, Trikolora, se kterou SPD bude asi koalovat, a pak DSSS. DSSS je jediná otevřeně neonacistická, hlásí se k tomu, jejich mládežnická organizace Dělnická mládež má i takové typické plakáty ve stylu plakátu SA a SS, takže ta inspirace je tam přiznaná úplně. A zatímco Trikolora a SPD se snaží právě hrát na tu krajně populistickou pravicovou věc, antiimigrantskou, bojovat za tradiční rodiny, to znamená nějakou agendu krajní pravice, kterou v Evropě vidíme všude, a vlastně je to inspirace, hodně se inspirují právě od Marine Le Penové tou rétorikou, která na první pohled není otevřeně fašistická, jo, je tam vždycky nějaký rasistický podtext, nějaký osten, odkaz k nějakému starému, klasickému, správnému, co už dneska není, ale mělo by znovu být. A jejich působení vlastně v české politice je nejvíc nebezpečný, právě protože oni mainstreamizují určitý názory. Jak jste si možná všimli, tak jako v posledních pár letech SPD je vlastně braná jako úplně běžná síla, která jako je zvaná do médií a je s ní hovořeno jako tak, což je něco, co si myslím je velká chyba, a
je to něco, co se nepodařilo v 90. letech republikánům Miroslava Sládky, protože proti republikánům byly takové protesty, a že dokonce, když byl během těch demonstrací zničený billboard republikánů, tak jeden poslanec za lidovou stranu v rádiu říkal, že to je v pořádku, že republikánům se billboardy ničit můžou. Takže to vnímání toho, co je legitimní a co není legitimní, je jako hodně od někde jinde. A i to je jedna z těch důvodů, proč tady máme tu platformu. Tak, kromě teda otevřených rasistů a krajní pravice jsou pak ještě rasisté, takzvaně oportunističtí, kteří využívají nějaké argumenty nebo nějakou retoriku krajní pravice jenom ve svůj prospěch. Tady na obrázku vidíte Luboše Blahu. Luboš Blaha je taková intelektuální, co to říct, opora strany Smer, sociální demokracie na Slovensku. A tady ho vidíte, jak je na Prideu v Bratislavě s druhou vlaječkou, podpora prostě Pride před pár lety. A dneska... Odkážme jim, že naši starí otcovia a staré máme sice porazili ten hnědý německý fašismus, ale fašismus sa vracia. Obliekol si dúhové farby, obliekol si rúžové farby. Dneska tu máme liberálny fašizmus a musíme ho poraziť. Takže tak, jeho výrok o dúhovém fašizmu rezonuje jakoby teď tou předvolební kampaní, protože tohle je jeden z předvolebních mítinků Smeru. A on to potom ještě pokračuje a gradovalo to toho, že ty dúhové fašisty musíme po volbách vyhnat ze Slovenska. Takže tak jako opravdu jako se blíží té retorice krajní pravice úplně. A není jediný samozřejmě, v České republice máme samozřejmě naše hezky, ODS tady s premiérem Fialou současným, tady ho vidíme během uprchlické krize v roce 2015 až 17, kdy je na maďarských hranicích a kontroluje, jestli ostatní plot, který má zadržet imigranty, je dostatečně pevný. Jo, samozřejmě opět využívání prostě strachu z uprchlíků. Asi není žádným překvapením potom tenhle ten obrázek Andreje Babiše, který samozřejmě, když se mu to hodí, tak umí mluvit o všem i proti všemu, jako bez jakéhokoliv konzistence nicméně. Taky umí do toho mainstreamu zapojit tyhle ty rasistické a xenofobní strachy. Dalším tom, vy si asi nepřečte, aby si to přečtete vlastně na tom velkým. Ten druhý odstavec, jo, ten říká, ve vojenské teorii, ale zejména praxi platí, že není dobré, že nejdobité území, kam nestoupila noha pěšáka. Větší část Evropy své pěšáky vítá a stará se o ně a jako o běžence. Nikoli, aby zkoumala, zda jde o příští okupační armádu, tak to je Vojtěch Filip na konferenci v Poslanecké sněmovně o uprchlících, uprchlíci jako okupační armáda. A tak bychom mohli pokračovat, protože bychom v různých dalších stranách, nebo v těch stejných stranách našli spoustu dalších hezkých výroků. To znamená, to je rasismus nebo takové jako xenofobní strachy, které jsou pouštěny z jistého oportunismu, jak ty strany nejsou z podstaty krajně pravicový nebo fašistický. Tak, aha, čas, skvěle. Tak rychle, tak 5 minut ještě mi dejte, prosím. Protože chtěl jsem si dostat hezké klasika. Tak, klasický fašismus, tak jak vznikl, tak samozřejmě vznikl po první světové válce, z krize, obrovské rozčarování z první světové války, největší masakr do té doby v dějinách, zhroucení starých států, zhroucení jistot, ekonomická nejistota a otázka, kdo za to všechno může. V tomto prostředí se etabloval jak italský fašismus, tak potom německý nacismus. A ruský revolucionář Lev Trockij má takové tři hlavní charakteristiky, které definují fašismus jako politické hnutí. A to je to, že fašismus je extrémní formou kontrarevoluce, to znamená, že je namířen proti politické levici. Jako, není to jenom nějaký hnutí kapitálu, není to jenom něco, jako klasická státní represe, ale je to vědomý politický likvidování všech levicových organizací, odborů, dělnických sdružení, všeho, co by mohlo působit
jakožto nějaká progresivní sila, to znamená velmi vědomá, velmi vědomý útok na tyhle organizace. Fašismus je taky masový hnutí, to znamená, není to jenom nějaká organizace, která se snaží jenom probít státní moc pomocí voleb, ale snaží se rozšířit a vytvořit vlastně síť aktivistů, kteří aktivně vystupují a prosazují jeho program a jeho represi na ulicích. To znamená typicky SA, oddíly, které napadaly, rozbíjely demonstrace, rozbíjely mítinky politických stran. Je to vědomé zapojování právě tohoto pouličního násilí v masovém měřítku, který je typický pro fašismu. A fašismus se taky maskuje jakožto revoluční hnutí, to znamená, my to známe z českého kontextu, možná jste to zaznamenali na sociálních sítích, když tam lidé někteří psali, že jako Hitler byl levičák, jo, protože byl člen jako národně socialistické strany Německa, jo, tam je to socialistický. Jo, tak samozřejmě povrchní čtení těch událostí, protože nelze jít jenom po jménu, ale po obsahu, po tom, co to znamenalo, to znamená, ano, oni opravdu vystupovali jakožto takzvaná revoluční síla, protože co sdíleli? Sdíleli nechuť k Výmarské republice, ke státu, který následoval po zhroucení císařství a považovali to za reakční instituce tu Výmarskou republiku. To znamená, ano, oni byli samozřejmě v tomto smyslu revoluční, ale to neznamená, že by to bylo něco progresivního. Právě naopak. Co se nacistům podařilo, bylo to, že utužili své spojenectví s konzervativní pravicí, která byla rovněž proti Výmarské republice, protože taky sněli o císařství. A zde se zrodila a velmi účinně použila potom ta legenda o té dívce Dozat, že proč prohrálo Německo první světovou válku, protože jí byla vražena dívka Dozat, těmi socialisty, židy a odboráři, kteří prostě jako nechtěli, že to jako vítězství jako císařských vojsk. Tak, a tohleto spojenectví a tato pozice, kdy se nacisti začali prezentovat jako vlastně ochránci pořádku, jo, v tom chaosu Výmarské republiky, ekonomické krizi, tak jako někdo tomu dá řád a pořádek a jistoty, tak vlastně obrovsky vyrostly a hned několik měsíců potom, co se dostali k moci, je zlikvidovali, zakázali nejenom komunistickou stranu, ale i sociální demokracie, ovládli odbory a podřídili je jejich moci. Tak a úplně nakonec. V dnešní situaci vlastně vidíme podobný rysy. Současný fašismus sice není ten fašismus, který známe z 30. let, ale má spoustu jeho prvků. Za prvé sdílí odpor proti všemu cizímu, za druhý jeho sociální složení je zejména ve středních třídách, které jsou znejištěny a nevědí, co bude, a hrozí jim pád mezi ty chudší, když se jim říkal, že oni jako střední třída vždycky na tom budou dobře. A mají velké spojence právě v konzervativní pravici ve všech těch kulturních válkách, které oni rozehrávají a kdy jim konzervativní pravice přikivuje a říká ano, tradiční rodina, ano, tradiční role muže a ženy, ano, naše kultura jako proti té cizí. A my jsme měli řadu úspěšných protirasistických hnutí, které měnily tu politickou situaci. Jak už to byla iniciativa proti rasismu, které se podařilo zlikvidovat Sladkovy republika. Jak už to bylo hnutí ze solidarity s uprchlíkama, které se postavilo, byť ve velmi těžké a složitý situaci, rasistickým pochodům, které kdysi vynesli Martina Kormičku do čela jako bloku proti islámu, ale dneska kde je. A musíme takový hnutí mít i dneska, protože to, o čem jsem mluvil na začátku, znamená legitimizace SPD a jejich dalších přidružených organizací je něco, co hrozí, že se ten diskurs posune úplně někam jinam a že se stále víc a víc jako argumenty krajní pravice stanou něčím, co je mainstreamový a co bychom neměli připustit, protože pak začne být legitimní vyhánět někoho, protože je duchový fašista nebo že je levičák, odborář a tak dále. Takže tam, kde hnutí je vždycky naděje, a já doufám, že se dočkáme silného protirasistického hnutí v České republice.
Díky moc Honzovi za skvělou přednášku. Teď máme přibližně takových 15 minut ještě na diskuzi. Tak, poprosím vás, pokud máte nějaké otázky nebo nějaké příspěvky do diskuze, přihlašte se, já vás vyvolám. V ideálním případě můžete k mně přijít i sem, abyste mohli mluvit do mikrofonu, pokud nechcete, nemusíte, ale budete mě slyšet. Máme tady nějaké otázky do diskuze? Do příspěvky, komentáře? Díky. Já jsem Mirek Prokeš, jsem v tom antirasistickém prostoru už pár let, jak na mě asi vidět, ale jsem hrozně rád teda, že jste se chopili této iniciativy po té, co různé různá předchůdcovská hnutí tady nějak zanikla nebo zastárala, nebo se jejich příznivci vrátili do mainstreamu. My jsme vlastně, on za Majíček u toho byl, v roce 2010 tady v Praze se sešli mezinárodní aktivisti ze střední a východní Evropy, kde ty jevy jsou, a víte, že třeba v Maďarsku, jako rasismus vůči Romům, Ukrajincům a na to muslimům je ještě tak na druhou, to, co zažíváme tady u nás v Česku. Pochopili jsme tenkrát, když ty věci, o kterých tady Honza Majíček mluvil, ještě nenastaly, ale už jsme čukali, že nastanou, že se ten extremismus pravicový, že se přelije do mainstreamu. A to se teda bohužel stalo, i když jsme se proti tomu snažili něco dělat, tak samozřejmě ty vlastníci médií, ty mají trošku větší jako sílu ve společnosti než my, ale je prostě je potřeba jako neustále se ozývat. Takže založili jsme tenkrát mezinárodní síť proti pravicovému extremismu a populismu Pražské jaro 2. A ještě díl předtím existuje celoevropská síť organizací proti rasismu United, původně založená v Amsterdamu, teď má sídlo v Budapešti, protože právě tam jsou ty rasistické tendence největší. Dokonce tam mají v Budapešti nebo v Maďarsku i vlastně jediné tady ze zemí Vyšegrádské čtyřky, jediné mládežnické levicové hnutí, to myslím masovější, jmenuje se Sikra, nebo Jiskra. A budu rád nejenom teda, když se tady podaří něco vytvořit, ale když se zapojí do téhleté mezinárodní spolupráce, protože v jednotě je síla a to, sami toho moc nezmůže. Děkuji moc. Chce někdo reagovat nebo mít další otázku, příspěvek? Dobře, tak kdyby někdo se hlásil? Můžu mluvit dostat, když tak, jestli mě slyšet. A já mám otázku přímo na to, jak třeba řešit ten rasismus spojovaný se strachem přímo, jako se uprchlické krize, kterou to mám dobrý na Slovensku. A teď, jak právě tam jsou uprchlíci, tak tak mé rodině jakoby z toho nejsou úplně nadšení a právě je z toho pozna, že mají strach. Až vlastně mluví, že ostatní mají strach, tak jak s tím třeba pracovat. Tak jo, děkuji za otázku, taková snadná. A to je samozřejmě vždycky těžký. Zvlášť v zemích, kdy jako není moc další zkušenost. Jo? Jako západní Evropa má často poukazovat na spoustu pozitivních zkušeností s integrací a se zapojováním. Dají se organizovat nějaké věci, kdy se ty lidi potkávají, třeba když se ty lidi potkávají, tak se poznají a zjistí, že máme jako nulkousnou ruku a tak. Takže je to hodně práce třeba na lokální úrovni, jestli je nějaká příležitost prostě udělat nějaký společný kulturní dny, jako sousedský třeba, které se dají, že bude. Je to tak, že se prostě lidi z ulice sejdou, každý něco uvaří, nebo připraví, nebo zahraje hudbu. Se dělali prostě takový typický, jako v Británii třeba věci, kdy se vlastně na úrovni těch měst jako dělali tyhle ty sousedský dny, kdy se jak nově příchozí, tak ty místní prostě sešli na nějaký parku třeba a tam právě jako někdo četl jako literaturu, někdo vařil, někdo hrál nějakou hudbu, vlastně se odbourávali, to jsou takový
politické věci, ale jsou hrozně důležitý pro odbourání nějakého základního strachu. Problém je, když máte jako politickou reprezentativu, která cíleně jako na tom hraje a samozřejmě vytahuje. Vždycky najdete jako špatné příklady. Jakoby není problém, jak najít. Na těch pozitivních je samozřejmě mnohem míň a je to náročný a zejména je to náročný ještě v situaci, kdy, a to jsem tak ještě nezmínil, kdy se do těch uprchlických otázek ještě k tomu přidává otázka ekonomických nejistot, jo? Protože my pořád jako žijeme v situaci, kdy většina mainstreamu je neoliberální, prostě je seškrtává státu, to znamená oslabování všech jeho ochranných funkcí, podpora nezaměstnanosti, podpora rodin a tak dále. A ty lidi jsou samozřejmě znejištěni do toho inflace další, že vidíte reálný propad jako úrovně. A v tomto znejištění, v tomto strachu z budoucnosti, tak vlastně se rasistickým a xenofobním idejím jako daří mnohem líp, než kdyby jako váš jediný problém bylo to, že prostě sem přijdou nějaký nový lidi, jo? Ale jinak vlastně jste v pohodě, jako neřešíte problémy jako s vaším zaměstnáním nebo příjmem. To je taky jako hrozně jiný, to znamená, vždycky je důležité spojovat tu otázku s nějakou otázkou sociálního zabezpečení nebo sociálních jistot, ve který prostě říkáte jako jo, my můžeme mít jako kvalitní budoucnost udržitelnou pro všechny, jo, nejen pro Slováky nebo pro Čechy, ale prostě pro všechny, kteří tady žijí, že společně to můžeme zvládnout, společně můžeme si vydobít důstojný život a důstojnou budoucnost pro všechny. A to je jako hrozně důležitý jako politická strategie, protože co dělá třeba liberální pravice, je často to, že moralizuje. Jo, rasisti jsou ty hloupí, vnikovaní, kteří prostě jako tomu nerozumějí, že jo, prostě mají jako sedí v těch hospodách, jako jenom nadávají. Jo, když to my, jako vzdělaný kulturně na výši, my bychom přece nikdy nebyli rasisti. To je fuj. Jo. A ten moralistní diskurs, tohoto moralistní argumentování je příšerný, protože to samozřejmě ty lidi, kteří jsou naštvaný, třeba z jiných důvodů, tak vhání prostě do náručí krajní pravice, že jo, která říká, ano, vy jste. Protože krajní pravice, poslední už mlčí, krajní pravice, když těmhle těm lidem dává pocit úzkrivosti. Ona říká, ano, vy jste ti, kteří si to zasloužíte, vy jste ti, kteří jste, jako jste tady doma a máte právo na to, jako mít se dobře a být v bezpečí, že jo. To je prostě, jo, to je prostě message, kterou jako ty lidi, kteří jsou nějak zničtěný a naštvaný, tak prostě rádi uslyší, protože někdo řekne, je, vy máte. Díky moc. Hlásí se někdo další? Vypadá to, že ne. Jo, tak tady vepředu kolega. Nebudu se mít mikrofon. Já dlouho teďka přemýšlím po tom, co jsem se bavil s Rádkou, jak vlastně reagovat na ten bezprostřední rasismus s nějakým pracovním kolektivu. Ať už když třeba člověk přijde do nového kolektivu, kde je o to těžší vlastně se postavit za nějaké svoje názory. Ale když pak tam zaznívají věci, se kterými člověk prostě vnitřně nesouhlasí a má pocit, že musí něco říct a že musí vytvořit nějakou snahu kultivovat to prostředí. Tak co v takové situaci, jak nejlíp prostě postupovat, aby naopak prostě to nemělo ještě jako negativní efekt, že to spíš jakoby utvrdí a zase to jako víc rozdělí společně samotná. Pracoviště má jako velkou výhodu a to, že pokud to není jenom nějaká jako brigáda, ale trvalější zaměstnání, tak je možné se s těma lidma bavit pravidelně na dlouhodobější bázi, což je vždycky snažší, než když někoho vidíte na ulici nebo rozdáváte letáky. Jo. Tady je možné stavět na nějakým společným zážitkem, nějakým společným, prostě chodíte společně do práce, že trápí vás podobné problémy v té práci a zároveň je tam možnost se s těma lidma jako dlouhodobě bavit. To znamená, že jste tam nějaký, jako, nějaká důvěra vzájemná, protože prostě na v práci se nějak spolehat musíte, jo, záleží teda třeba za práci, jako, asi těžší dobroví ajťáci, kteří každý sedí u svojí klávesnice, takže vám ta kooperace je trošku těžší, ale lidi prostě, kteří na sebe jsou nějak závislí v té práci, tak to vytváří prostě na pracovní kolektiv, ve kterém je to sice náročný, ale prostě nějakou trpělivou debatou s
se minimálně dá nabourat to, že tyhle ty rasistické výroky jsou přirozený a v pořádku. Jo, jako asi nikdo nezaručí, že když i ty nejlepší argumenty hodíte na stůl, že to jako zapůsobí, protože to není jenom otázka jakoby ideologická nebo nějakého jako přesvědčování, ale je to i o nějaké jako praxi. To znamená, že ty lidi jakoby se i kromě těch argumentů jako zažít, že to jako jde, jo, že prostě rasistické věci nikam nevedou. Takže i nějaký jako prostě vytáhnutí svých kolegů a nějakou jako tady multikulty akci prostě, jo, že to asi nemůže třeba pomoct, bylo to vstát, jo, asi by to záleží, asi by to byla jako hodně debata o konkrétní, jako to víc, konkrétní zkušenost, tak jako na tom pracovišti, jo, ale obecně si myslím, že jako pracovní kolektiv má prostě výhodu v tom, že je dlouhodobě, že se s těma lidma dá dlouhodobě jen bavit. Děkuji moc. Čas pro diskuzi už nám teďka víceméně vypršel, ale my tady ještě budeme na stánku až do večera. Jsme ve stánku s nápisem Arnika a dole máme vlajku velkou socialistická solidarita, takže nás určitě poznáte, jsme hnedka vedle toho velkého stanu. Kdyby vás cokoliv napadlo nebo jste si chtěli jenom popovídat, tak určitě za náma přijďte, my budeme moc rádi. A pro všechny, kteří přišli třeba později po začátku té přednášky, tak připomínám ten letáček, co jsem vám rozdávala, zakládající prohlášení iniciativy Společně proti rasismu a fašismu. Pokud souhlasíte s tím prohlášením, máme tady na stole podpisový arch. Budeme moc rádi, pokud se nám tady přijdete podepsat. Zatím je to v začátcích, ale máte jedinečnou příležitost být u toho a zapojit se do organizace tady téhle iniciativy. Sami, jak jste dneska slyšeli, tak vidíte, že to je opravdu potřeba. Děkuji moc, že jste přišli ještě jednou.